Takže já vás vítám u dalšího videa, tady Ondra a tentokrát je to video z Mineplexu ze hry Castle Siege. Je to jenom nefunguje tabulátor. Jo, aha, jednička. toto je vlastně na sakrám. Je to vlastně na stylu Pána prstenů, kdo ho nezná, tak je to vlastně superový film, který vlastně, ve kterém vlastně jde Rodo, to je hobbit, to je malý člověk, ještě s nějakýma hobbitama a s člověkem, elfem a čarodějem zničit prsten moci, který dává neviditelnost a je a slouží zlému pánovi Sauronovi. Ne! A toto je vlastně, tato bitva je z druhého dílu. Uni, help! Tak toto jsem přežil pěkně. A v tom druhém dílu vlastně byla bitva o Helmu Zle, což je vlastně hrad. A my ho tady bráníme a oni útočí. Byly tam nestvůry skřeti a skřeti jsou vlastně takový hlínění pánoví, teda muži, lidi teda. A jsou moc zlí, slouží pro pána zla, takže pro, že jo, klasika, pro, Saurona. A Sauron je teda vlastně ten zlý pán, kterého všichni nenávidí a tak. A tady v té minihře my vlastně musíme ubranit krále Theodena, který je tamhle, jmenuje se King Sparkles, ale je to král Theoden. Já zase bychom splatěl. Tady barikáda, uni, barikáda, uni. A když umřete, tak se proměníte ve psa. Och jo. Ten pes vlastně je strašně slabý, takže nedoporučuju tady umírat. Je pes jeden zrovna je Čech. Hej, pěkně to přeskočil. Je tady úplně pěkně. Ne, TNTčkář. To ne. Prosím. Ne, TNTčkář. Je velmi zlý člověk, je velmi zlý. Nikdo tu nemá rád. Headshot. Ne, další TNTčkář. Umři, já ho trefil. To bylo v Pánu prstenů, že oni prostě tady bombama úplně. On měl jeden, oni tam naskládali bomby a pak vlastně tam jeden skřet běžel a on to celé, a on ty bomby zapálil a prostě on odboukl hradbu. A Aragorn s Gimlim a s Gimlim tom, a Aragorn, teda ne, Gimli tam potom skočil a Aragorn to málem nepřežije. A možná to, tato minihra bude navíc šťastí a mě došlo šípy. Rychle, pojďte, muži z Rohanu, help me, pojďte muži z Rohanu, pojďte do boje. Rohanští bojovníci! Před! Ale toto v Pánu prstenů nebylo, že prostě
někdo si tady šel bojovat a prostě jenom, jen tak, prostě jako, že jo, jsem se nemohl pohybovat. Co to vážně v tom filmu nebylo, a já už nemám šípy, což je to nejhorší. TNTčka! Jo, já on tam je dole, on tam něco dělá. Hele, umí. Jak sletěl? Jak tam sletěl? Dělej, pojď, pojď, jo. Au! Oh, já mám sletěl. Nevím, jestli bych to neměl jít chránit tam. Jestli to vážně mám chránit tady. Myslím, že však mám chránit prostě tady. Já jdu bojovat. Ne, pryč, pryč, pryč. Pojďte sem, pojďte sem. Rychle, rychle, rychle. Ke králi, kryjte krále. Pryč, ke králi. Háděte to ke králi. Ke králi, ke králi. Ne, oni zabili krále? Cože? Oni tady byli. Aha. Aha. Takže já to ukončím a u dalšího dílu bude pokračování a tentokrát zatlo.